Pojďme k vlastnímu tématu. Já jsem s dovolením využil, nebo se souhlasem útvaru a Milana Turby využil jeho materiál, který připravoval pro prezentaci vizí Prahy 2010, to bylo na Žofíně. A na tom podkladu, a je to i symbolicky na těch templates, co jsou v PowerPointu, jsem si udělal svoji prezentaci. Otázka zazněla jednoznačně, jestli Praha potřebuje strategický plán. To je, myslím, legitimní otázka, byť já si myslím, že ta odpověď je na bílé dni, tak je třeba i takové jasné otázky si klást a odpovídat si na ně. Má Praha použitelný strategický plán? Zase pojďme se na to podívat, jestli je k něčemu a k čemu to vlastně slouží, k čemu to je, když se dohodneme, že ho má mít, že ho má, že ho potřebuje, tak k čemu to bude používat. Je pravda, že ten strategický plán vznikal v 90. letech, je tu několik málo pamětníků, vidím Ivana Plicku nejblíž, kteří se účastnili takové akce, kdy nebožtík Bohuslav Blažek, jeho ekotera, spolupracoval s radnicí a vydali jsme takové tři příhovy magazínu T. Teď se to jmenovalo 90, to muselo být 4, asi 95 a 96, možná ta poslední. To tečko se vždycky číslovalo po 2 let. A tam byly první rozvahy, první strategické úvahy, koncepce a snaha o to tvořit scénáře, posoudit scénáře, jestli optimistický, ten setrvalý, nebo ten katastrofický scénář jsou ty, které jsou reálnější, co by znamenaly v tom životě města a jak se na toto město může připravit. Je pravda, že ten strategický plán, který pak vznikal na základě podpory British Know-how Fundu v široké diskuzi cirka, já si pamatuju číslo 1000 expertů zapojených do různých workshopů s tou dotazníkových šetření, výzkumu, průzkumu, tak vytvořil materiál, který pak se zpracoval, zhutnil, sepsal. Ten jsem si sice nevzal, ten původní, na tom jsme s Milanem pracovali osobně vlastnoručně na chalupě jeho bratra Ctibora. A ten byl přijat posléze v roce 2000, ono to trvá všechno hrozně dlouho, takže to je materiál až z roku 2000, který byl transformován posléze v roce 2008 do jakési aktualizace, podle mě už poněkud účelové, ale a hlavně poněkud méně čitelné, jinak logické, každý plán se aktualizuje. Když vsadíme teď ten strategický plán, který máme a vsadíme ho do souvislostí, v nich jsme, tak teď se chystá, myslím si velice správně, metropolitní územní plán, byť má peripetie ten vývoj, byť, myslím, jak jsem se dočetl dokonce z médií, že tedy ministerstvo se postavilo proti změně měřítka, že to nebude 25, to bude 10 000, tak je to prostě jiný územní plán, je to územní plán, který chce oddělit ty dynamické procesy, dynamický koncept rozvoje od statického obranářství funkčních ploch. A otázka je, jestli ten metropolitní plán, který, jak se říká, má být srozumitelným a stabilním dokumentem a má být vlastně takovým strategickým plánem územního rozvoje města, což je jenom jedna z mála kolonek a rolí strategického plánu jako takového, tak tento strategický územní rozvoj, strategický územní plán by měl být vlastně nosnou kostrou metropolitního plánu, protože pokud se poznese na tu úroveň těch detailů, tak bude vlastně tvořit to, co tady Robert Gotický promítal z toho plánu Kena Livingstona, posledně Borise Johnsona z Londýna, ale je to dost, je to náhrada za strategický plán. Myslím si, že není, protože územní rozvoj je jenom jedním z několika aspektů, minimálně tam chybí teda ten ekonomický a sociální aspekt. A tuto roli má plně strategický plán. K čemu to slouží? K čemu slouží strategický plán, což je komplexní programový dokument, který je připraven na projektované období 25-30 let, tam je to naprosto pružné, záleží na měnících se vnějších podmínkách, jak dlouho se podle té strategie může jít. Počítá se s jeho aktualizací, úpravami, nikoli v zásadním přepracováním v duchu, teď zvolili nás, my jim ukážeme, jak to budeme dělat lépe než ty před náma. Naopak se podařilo
po schválení strategického plánu v roce 2000, jestli se nepletu, byl to květen nebo červen, že další, myslím, tři rady v roce 2002, 6 a 10, tři nově zvolené politické reprezentace vlastně vycházely ze strategického plánu ve svých programových prohlášeních, což je svým způsobem úspěch. Na druhou stranu to taky může naznačovat, že ten plán je tak vágní, že se jakoby vejde do každého programu, každé rady, každé reprezentace politické. Aktualizovaný strategický plán se stal podkladem i pro priority rozvoje města, měl by se stát tedy i podkladem pro připravovaný metropolitní plán, ale především slouží k čerpání financí, a teď nemám na mysli jenom to, co je tady napsáno, co jsou ty dva programy, konkurenceschopnost, adaptabilita, a co je budoucí regionální operační program, který se má jmenovat Praha po růstu České republiky na léta 14 až 20. Já si myslím, že by z této strategie se měl především sestavovat investiční rozpočet města, takže vztah k penězům, k financím obecně, k požadavkům na stát, k vysvětlení toho, co město chce ve vztahu, ať je to tedy finance, zastupitelstvo městské, státní, nebo evropské, nebo nějaké dotace, nějaké velké půjčky, velké úvěry. Ve strategickém plánu by se měly nalézt argumenty pro to, že tato investice, která je dlouhodobá zpravidla, vždycky na hodně let a za hodně miliard, že má smysl, že není protisměrná, že není krátkodobá, krátkodechá, účelová, jenom pro nějakou určitou skupinu. Takže je jasné, že minimálně pro ty regionální rozvojové programy a pro čerpání financí jakéhokoliv typu je dobře, když Praha má strategický plán. Když má svoji dlouhou vizi, která nekončí zvolením či odstoupením těch, co již skončili a nekandidují dál. Ten pol růstu, Praha pol růstu České republiky 2014 až 20 je programovací období, kde Praha bude asi jako jeden region, na rozdíl od všech ostatních regionů, společně žádat o prostředky, a k tomu se musí zpracovat dokument, který dnes existuje na to období 2009 až 15, což bylo trošku nesystémový, ale nějakým to vyšlo. Program realizace strategické koncepce, to je vlastně realizace toho strategického plánu na příštích 6 let. Teď by se to mělo upravit a myslím, že trošku radnice spí a nechystá to včas, má začít snad v dubnu s tím materiálem, aby se do konce roku 13 dal schválit a roku 14 podle něj dali čerpat finance. Samozřejmě je na místě kritičnost k materiálu, teď asi budu potřebovat možná obě ruce. Tohle byl ten první strategický plán, který měl první polovinu jako vlastní strategickou vizi, asi 90 stránek, a pak tam byly programy a implementace. A tohle je ten upgradeovaný, aktualizovaný z roku 2008, který pro mě trošku nepochopitelně všecko zmatoval do sebe, a je to, kolik stránek, je to asi 150 stránek, které jsou poměrně složitě absorbovatelné. Malá čitelnost, myslím, že i grafika trošku se na tom podepsala, a stačilo by, kdyby se udělala ta esence, ty hlavní strategické priority, osy, hlavní body, a možná si naznačili programy a pak se ten druhý dokument odsunul a udělal se v jiném svazku, bylo by to srozumitelnější, bylo by to lepší. Samozřejmě, že strategickému plánu je vyčítán určitý jazyk, to ptidepe, které známe my architekti, my urbanisté, my plánovači, všichni máme nějaké, my politici, máme ptidepe. A to PTDP bohužel trošku komplikuje, aby strategickému plánu, aby ho mohli pochopit, aby mohli číst a pochopit občané, aby mohl být součástí té tady už dvakrát zmíněné participace. Participace byla myšlenka, kterou jsme v roce 1993 razili velmi intenzivně, ne úplně se to podařilo, přesto si myslím, že ta situace není tragická, ale bohužel nelze v ní nikdy ustat v tom tlaku, protože veřejnost má tendenci se zajímat jenom o selektivní věci, když se jich dotýkají v tom okolí, a být hluchá k těm koncepčním záměrům, čili je neustále potřeba to, co pan architekt Nosek říkal, jít na tu ulici s tapetářským stolem a informaci nutit. Když ji nebudete nutit, tak se pak budete divit, že nikdo se tváří, že o tom neví, ačkoliv vy jste pro to udělali úplně všechno. Čili ta
ten strategický plán je dneska v pozici takového otloukánka, přesto si myslím, že mojí povinností je ho tady hájit a myslím, že dneska už i v záměrech, které se formulují kolem pana náměstka Hudečka, je jasná vize, že se strategický plán musí aktualizovat, ale rozhodně nějak jeho role umenšovat, že by se mohl sčitelnit, strukturalizovat, upravit, ale nikoliv, že by nebyl využitelný i pro zadání, pardon, teď tam nevidím úplně. Tak. Teď. Že by měl sloužit i pro zadání metropolitního plánu, respektive ono to zase se dostává do souběhu, jako to bylo jako v těch letech 97-8, kdy se oba materiály chystaly společně. Jde o to, že metropolitní územní plán skutečně nemůže být definován jenom jako krásné město a krásný plán, ale musí to být i plán, který dává smysl se všech dalších hledisek těch ekonomicko-sociálních. K té historii asi nemusím se vracet, to, že byl zpracován a schválen 2000 je, se mi říkal, je to jasné. Z hlediska zákona je to program rozvoje územního obvodu hlavního města Prahy, což je město, i které plní roli kraje a je vlastně podkladem pro mnoho zákonných rozhodnutí nebo rozhodnutí vážících se k zákonům zde citovaným. A souvisí i s evropskými financemi a s regionální politikou a s čerpáním regionálních prostředků. Ten strategický plán plní tyto funkce, které v podstatě jsou srozumitelné, jasné, nebo se s nimi zdržovat. Možná důležitější je podívat se, jak vznikal. To je schéma, které jasně staví ten strategický plán do té role toho centrálního iniciačního dokumentu, z něž se odvíjí všechny další. To není nadřazenost ani podřízenost, byť samozřejmě na útvaru víme, že existovala řevnivost a že urbanisté a ti plánovači kolem turby se zrovna nemilují a nemilovali a věřím, že tohle se nebude opakovat v nové sestavě a v novém obsazení, že všichni chápou, že každý má svoji trošku jinou roli, ale stejně důležitou. Důležitá je tam ta kolonka občané, to je ta participace, kdy skutečně i občanská sdružení a aktivisté byli účastni při diskuzích a formulacích vstupů do výsledného dokumentu. Jestli to na tom dokumentu je úplně přesně vidět, mohu s váma souhlasit, že ne, ale rozhodně snaha tam byla a kde je snaha, tam bude výsledek. K další historii, také hned bych se možná spíš podíval dopředu na to, jak ten diagram, jak to schéma těch dokumentů vypadá. Strategický plán Prahy zatím tedy aktualizace 2008, nahoře si můžeme dosadit, já budu věřit, 2014 aktualizace, to znamená zpracování rok 2013 schválený na jaře 2014 předstihu před volbami tak, aby nebyl strategický plán předmětem sváru a šarvátek na radnici, ale aby byl svorně projednán a přijat zastupitelstvem, jako to zatím se dvakrát stalo. Z toho vychází programová prohlášení politického období. Dnes je to zatím 10-14, věřím, že ta nová budoucí rada se tím bude také řídit. A pak je to ten rozpracovaný dokument, který zatím je dnes na období 2009-15 a měl by se začít příští rok připravovat na to období 2014-20, čili v souběhu s tím obdobím, finančním sedmiletým obdobím čerpání financí Evropské unie. V tom celém balíku dalších dílčích materiálů vidíte sami, že si tam můžete dosadit x dalších koncepčních materiálů, které jsou podkladem či navazují pak na rozpracování vlastního strategického plánu. A dole je zmíněn onen Praha po růstu České republiky, operační regionální program Prahy, teda pražský regionální program, který by měl umožnit, aby se Praha dostala k nějakým financím a pomohla financovat deficit, který má především v oblasti infrastruktury, ale i v těch měkkých potřebách, takzvaných soft programech. Co by se mělo změnit na strategickém plánu hlavního města Prahy? Já jsem to už nakous a je třeba to doříct jako jistý závěr té mé stručné úvodní
diskuze nebo přednášky k strategickému plánu, kde se omlouvám, to nejsou hezké obrázky, tady se nedá bohužel promítat hezké město, není to ani mojí rolí, ale ten dokument jako takový by měl být čtivý, měl být srozumitelný, a když nebude obsahovat hezké obrázky, hezké plány, tak by měl obsahovat takové vize, s nimiž se bude moct Pražan, občané, obyvatele Prahy stotožnit. Čili měla by ta struktura být hierarchizovaná a lépe prioritizovaná, to znamená ty strategické priority jasně vysazeny. Samozřejmě strategický plán musí pokrýt svým způsobem komplexní rozvoj města, ale musí si vybrat zásadní věci. Jsou důležitější a méně důležité priority. Je priorita číslo jedna, je pak nějaká pátá, šestá. To zatím není úplně srozumitelné z toho strategického plánu. Je to logické, protože dokument, který byl nakonec zpracováván v rovině úředníků za neúplně, myslím si, libé podpory politiků, musel vyhovět všem v podstatě. Musel projít projednatelný zastupitelstvu, takže nakonec skutečně ten výsledek je trochu rozmlžený, ale stačí vzít ho do ruky a s týmem odborníků, s týmem expertů se na ty priority, na tu hierarchii podívat a dokázat jí tam vyjádřit. Někde se dostáváme od dlouhých strategií ke kratším taktikám, dokonce při tom, když se spojí do jednoho materiálu až ty vlastní programy, tak pak to zdánlivě vypadá, že neodlišíme strategii a taktiku a operaci, ale není tomu tak, stačí to lépe vyjasnit. Ten strategický plán by měl mít svoje rezime, svoji esenci. My jsme se o to tehdy v tom roce 98 snažili, já tedy jako externista, pak to nedopadlo, protože nikdo nečte dokument, který má 150 stran. Ten slouží k tomu, aby se o něj dalo opřít při diskuzi, tady to máte černé na bílém. Ale je potřeba mít 10-stránkovou knížečku Plan for London, plán pro Prahu, moje vize Prahy. Něco takového, co řečí srozumitelnou průměru Gaussovy křivky občanů České republiky či Pražanů, srozumitelně vyjádří, co chceme s tímto městem dělat. My všichni, nejenom primátor, nejenom politická reprezentace. To rozpracování a ta implementace je nutná, samozřejmě nezbytná, to jsou věci, které neovlivníme, pohybujeme se v právním prostředí, takže ty další materiály samozřejmě už mohou být více byrokratické, mít více toho PTDP. Myslím si, že je škoda, že Praha ustoupila od monitorování plnění. Slyšel jsem, že v roce 2002 prostě se zarazilo monitorování, tohle byla první zpráva v roce 2000, protože ona vlastně, ten strategický plán vznikal 96 až 8, takže ono už v roce 2000 bylo co hodnotit. Pak vznikla ještě zpráva za období 2000 až 2002 a tím monitorování skončilo. Pak se začal strategický plán uhýbat a ty dlouhé vize přiklánět k těm krátkodobým politickým efektům. Čili ta pravidelná zpětná vazba je nutná a aktualizace, myslím, že je nezbytná. Samozřejmě mezi tím jsme vstoupili do Evropské unie, stalo se mnoho věcí, stalo se mnoho i v oblasti ekonomie událostí a Praha potřebuje, aby se i ty dlouhodobé dokumenty přiblížily tomu, jestli se někam odklání vnější prostředí. Není úplně možný jít proti proudu a říkat, že si vynutíme svou vlastní cestu, když vnější prostředky nás nutí jít někam jinam. Takže aktualizace 2008, aktualizace budoucí 2014, přesto ten územní plán má horizont za 20 let poté, to znamená, jestli teď je rok 2012, tak je to rok 32. Jsou to prostě 30. leta 21. století, je to prostě hrozně zadlouho. Proto je špatné, když se v té strategii města formulují nějaké teze a shodne se na nich odborná část veřejnosti, politici, občané. A ta teze třeba zní, že Praha není městem pro mega akce, že Praha je městem pro 365 menších událostí a pak se do té strategie zaimplementuje teda jedna mega akce, protože si na ní Praha chce udělat své jméno a chce na ní postavit svoje PR na trhu měst, prodat se na trhu měst jinou cestou, než se zdá, že optimální. Je škoda, když se v té strategii formulují i nějaké doporučení pro ten územní průměr, pro územní plán, který směr rozvoje, která osa je důležitější, která má být rychle rozvíjena, které metro se má stavět, a pak se místo
životně důležitého severožního spojení D staví prodloužení Ačka, které je v tomto okamžiku zcela nepotřebné a jenom jde o to vyřešit, kde mají parkovat auta, aby neparkovala na Vítězném náměstí. A i několik dalších takových příkladů, kde se to uhýbání dlouhodobých koncepcí Praze vymstilo a vymstí ještě do budoucna, protože to, co uděláte za 4 roky, se může projevovat dalších 15-20 let. Některé věci jsou nevratné, některé jsou složitě vratné a stojí to peníze. Takže na závěr, já odpovím na otázku, Praha potřebuje strategický plán. Myslím, že ho Praha má, myslím, že ho nemá dokonalý, ale že po té aktualizaci 2014 by mohl být úplně perfektně platným dokumentem. A to je asi všechno, co jsem vám v tomto okamžiku chtěl říct. Děkuji. Takže je zase, jestli máte nějakou rychlou reakci ještě na Jana Kasla, co se týče rychlá otázka, rychlá odpověď před odpoledním panelem, kde bude samozřejmě se zodpovídat z toho, co tady říkal dneska, teďkon. Tak tam, ano, venko. Dobrý den, já jsem Pavel Buriška a chtěl jsem se zeptat na takovou otázku. Já jsem si ten strategický plán, myslím, že to byla ta aktualizace z roku 2008, četl asi před rokem a je to fakt teda úplně jako obrovský dokument, tak jako rozsáhlý a je teda jako hodně obecný. A chtěl jsem se zeptat, jestli to musí být jako na 150 stránek, anebo jestli se to může vlézt třeba jako na 20, jo? Když se dělala soutěž jako na Brazílii, tak tam vlastně vyhrál návrh, který byl jako obsažený na 20 A4kách, prostě jako pomocí jako pár schémat a textu. Takže jako jestli to fakt musí být jako 150 stránek, jo, takový dokument strategický. Rozumím vám, neděláme ovšem soutěž na Brazílii, nejde o jeden billboard s takzvaným claimem, který to znají ti, co se živí reklamou, prostě s heslem, kde by se jako Praha něco. Nejde o to vytvořit jednostránkový materiál, který má podnítit lidi, aby pomohli třeba v Londýně, to byla olympiáda, tam naopak ta olympiáda fungovala svým způsobem na rozvoj Londýna. Je to materiál, který se řídí i určitou legislativou a musí splňovat nějaký pravidla, čili na 10 stránkách, 20 stránkách nebude nikdy. Ale rozhodně se může rozdělit tak, aby měl ty podstatné věci na těch méně stránkách a to nezbytný minimum, aby se ty všechny vysvětlivky, detaily a rozpracování, to znamená strategická vize jedna věc, pak jsou nějaký z toho priority a body, ale pak na ty realizační programy, na ty další vlastně, ono to, bohužel ten dokument, ten starý strategický plán už má málo kdo, ale tam to bylo děláno, takže to vlastně šlo až jakoby do osobních odpovědností. Tady myslím, že by to taky někde mělo pak na konci se objevit, že to má třeba radní pro dopravu na starosti a že to má nějaký termíny. Ty vlastní programy, které realizují ty velké vize. To si myslím, že je dokument, který nemusí nutně každý mít v ruce k tomu, když si chce se seznámit s tím, co to město konkrétně chce. Takže 20 stránek, 10 stránek může být esence, jenom ty základní věty, kompaktně sepsaná vize města, to určitě je na 10 stránkách, 20 stránkách možný. Pak ten vlastní strategický dokument, který bohužel jako Roman Koucký ví, že nenapíše průvodní textovou část metropolitního plánu na 20 stránkách, protože mu to nedovolí to, co tam všechno musí napsat. Ale ví, že k tomu udělá takový jakoby rezime, který se bude distribuovat. Tak podobně ten strategický plán bude mít těch stránek 80. My jsme v té první tezi měli asi 80 stránek. A to všechno ostatní prostě někde leží, někde je to k dispozici, je to hlavně na internetu dneska, teda si říkejme, že už to není důležitý mít tak napsaný v knížce, jako hezky svázaný draze, vytištěný na křídě, že? Hezký do knihovny, ale méně na práci. Takže jednak obsahově priority, jednak formou rozdělit, oddělit, umožnit, aby se do toho vůbec někdo měl chuť podívat. Dostal jste odpověď? Odpoledne. Už to umím. Já bych teda položil provokativní otázku.
Nemyslíš si, že strategický plán je vlastně ta kouřová clona, za kterou se dá všechno schovat, že se ho nikdo nedrží, že je tolik složitý, že de facto vytváří iluzi jakéhosi společného plánu, té dohody společenské, a že to vlastně ta dohoda není. A že asi by bylo potřeba hledat nějakou jinou formu, kde prostě půjde, tak říkají, tvrdé na tvrdé, a kde se politici budou muset zavázat k něčemu konkrétnímu, jasnému, přehlednému. No, samozřejmě se to dá takhle vykládat, ono to svědčí o tom, že všechny ty tři rady, jak jsem říkal, 22, 4, 6 a 10, se k tomu dokázali přihlásit, ačkoliv pak v reálu realizovali něco jiného. Ale na druhou stranu ta kontrolovatelnost tady je. Já si nemyslím, že ten dokument, byť je tlustý třeba, že není, že se nedá najít to, v čem se odchyluje konkrétní rozhodování a rozpočet města a rozhodnutí o něčem od toho, co je tady napsané. Takže ten dokument zcela určitě smysl má jako kontrola, a když bude srozumitelně, čitelně a pochopitelně napsán, tak bude lépe kontrolovatelný a bude možno říct politikům, pánové, vy jste nám tady za 2 roky nebo za 4 roky udělali něco úplně jiného, než jste tady se v tom přihlásili. Ten dokument nemůže být detailní, ten nebude říkat o tom, že na Puškinově náměstí postavíme podzemní garáže a nahoře zelený parčík. Ale měl by říkat, že chceme třeba ulice vrátit lidem a že ty auta tam nemají jako za takzvaného parkovacího komunismu co dělat. Když chcete mít auto, tak si zaplaťte za garáž, nestůjte nám na našich ulicích. A pak se dá říkat, dělají proto něco, nedělají proto nic. Myslím, že kontrolovatelnost strategického plánu je. Jenom těch 150 stránek odrazuje, aby se v tom někdo vůbec babral. Tak jo, no já si myslím, že tenhle ten plán, co mu udělali paňáka, říkal méně hesel, více drobné všední práce. Jo, tak já nevím, jak se s tím poradit. Takže děkuju Janu Kaslovi ještě jednou.